mě, abych to slavnostně zahájil. Dobrý večer, vážení přátelé a milí hosté, kteří jste se přišli zúčastnit naší dnešní besedy a natáčení s ním spojeného, který pořádá Studio 27. Je to devátá beseda v pořadí a naším dnešním hostem je doktor Jan Pfeiffer. Dobrý večer. Asi je na mě, abych představil taky nás. Eliška Pražáková a já jsem Michal Kašpar. A co bych měl ještě připomenout, že tento projekt Studio 27 je podpořený norskými fondy a působí pod fokusem Praha. Tak to je asi k té formě. Jinak jsem moc rád, že vás tu vidím a začneme se ptát Jana Pfeiffera na to, co třeba zažil jednak v systému psychiatrické péče u nás, jednak na to, co zažil v zahraničí, jednak na různé jeho aktivity, které souvisejí s duševním zdravím a péčí o něj vlastně nejenom u nás, ale i v Evropě a jinde. A pak bychom se rádi zeptali také na to, jakým způsobem on vidí tu transformaci nebo reformu české psychiatrické péče. Budou ještě další témata a v druhé části besedy se dostane také na otázky od vás a budeme moc rádi, když se budete ptát. To by bylo asi na začátek. A já se zeptám, pane Pfeiffere, jak to vlastně bylo v té Anglii nebo Spojeném království? Vy jste tam pracoval jako psychiatr v komunitním týmu multidisciplinárním, je to tak? Jmenoval se Assertive Outreach Team, teda, mm-hmm. Já pak možná řeknu, v čem spočívala ta specifika nebo podoba té práce. To bych hrozně rád slyšel možná na začátek, protože by to mohlo být určitou inspirací pro to, jak by mohla třeba vypadat budoucnost psychiatrické péče, nebo nejenom psychiatrické péče, ale péče o duševní zdraví u nás. Takže by mě zajímalo, jako čím jste tam vlastně prošel, co jste tam dělal a jak ta vaše práce tam vypadala. Ten typ péče, který, jak jsem říkal, AOT nebo AOT tým, Assertive Outreach Team, tak to byla vlastně jako relativně nový typ péče, který se třeba i v té Anglii zaváděl, takže ten tým, kam jsem teda měl možnost nastoupit, fungoval před mnou asi 3 roky, a takže vlastně jsem tam měl i nějakou možnost do značné míry ještě vytvářet jeho podobu, tak to bylo hrozně zajímavé. A v zásadě to byla specializovaná služba, která byla zaměřená na pomoc a podporu lidí, kteří v jiných typech péče, a tam pak možná řeknu, jaké jiné typy péče tam vlastně byly, to pro ně nefungovalo, takzvaně s nimi nespolupracovali a byli to většinou lidi, kteří měli za sebou dlouhodobější historii z nějakého vážnějšího duševního onemocnění. Řada z nich měla i historii třeba, že se dostali do systému teda nějaký jako by forenzní psychiatry nebo nějakých vězeňských problémů. Vlastně jako by to byl jistý, asi nikdo neviděl rady, abych to takhle řekl. A ta péče měla být zaměřená tak, aby i tyhle ty lidi nemuseli být dlouhodobě někde v nějakém zařízení, léčebně, i když tam už léčebně ty neexistovaly, nějakých jako typech třeba intenzivní péče, ale mohli žít co nejnormálnější. Takže to byl velmi jako
ty, práce, která byla hodně jak s těmi dotyčnými lidmi a navázání kontaktu a důvěry a jejich podpory, tak samozřejmě s celým tím systémem kolem nich, od farářů po starostů a tak dále, takže to vlastně jsem byl furt v autě a jezdil po krásné jižní Anglii a bavil se s milýma lidma, takže to byl jako hrozně krásná práce. Ten tým se skládal asi z 25-30 lidí a ta oblast, kterou jsme měli na starosti, byla od Crawley, to je Gatwick, dolů k moři, to znamená asi takových 60 kilometrů, zhruba asi 250 tisíc obyvatel a proto fungoval takovejhle jeden tým, který měl kapacitu kolem 100-120 klientů. A samozřejmě v momentě, kdy se nám podařilo nějak pomoct těm lidem, že už šli nějak svojí vlastní cestou, tak jsme nabírali další. A ten systém jinak tam vypadá tak, že tam jsou základní péče je vlastně v takzvaných community mental health týmech, to znamená, to jsou týmy, které dělají běžnou psychiatrii, tam neexistuje systém ambulantní psychiatrů, ale prostě týmu, kde je psychiatr a tak dále. A tohle to je teda ještě k tomu přidaný nějaký tým specializovaný, který měl menší teda takzvaný caseload, to znamená, že na jednoho toho klíčového pracovníka bylo tak maximálně 10 klientů a já jsem teda se staral jako o všechny. A bylo to hrozně zajímavé v tom, že vlastně to, co jsme tady nějak už zkoušeli ve Fokusu, v nějaký podobě, tak to tam byl jako běžný systém, bylo vidět, že to prostě funguje, že je možný, aby celý ten systém fungoval bez velkých psychiatrických léčeben a tak dále. Takže to byl jako zážitek velký z tohohle toho, řekl bych, profesního hlediska. Bylo to takový jako cvičení bojem, protože tam vlastně nebyli zvyklí na to, že by tam někdo přišel úplně takhle spadnul z Marsu. Protože když tam vlastně bylo hodně třeba Indů, ale ty tam všichni vystudovali, nebo respektive teda přinejmenším atestovali, a takže jako nebyli zvyklí, že by někdo vlastně neznal ten systém. Takže jsem nedostával na začátku moc žádnou podporu a musel jsem se tom teda sám vyznat a zařizovat si všechny věci. Tak to bylo docela, i z tohoto hlediska to bylo velmi formativní, bych řekl. A ta vlastní jakoby kultura anglická taky jako pro mě byla hrozně zajímavá v tom pojímání, řekněme, jakoby toho, co tady tak složitě hledáme, ale co se nazývá občanská společnost a takový to angažování sama sebe. Jo? Tam prostě, když se člověku něco nelíbí, tak sedne a napíše dopis a docela se může spolehnout, že na ten dopis někdo rozumně zareaguje a začne s ním nějak jednat. Ale zároveň třeba každý tam vnímá, že existují nějaké pravidla, které si mají dodržovat a v momentě, když teda se ty pravidla ale nejsou dobrý, tak je měníme. Jo? A takže tam jsem dostával z počátku spousty zpráv takového jako trošku východního barbara, který tam přišel, takže jako když jsem zaparkoval třeba, tam nebylo místo a jeli jsme s Kevinem, což byl sociální pracovník, na návštěvu, já jsem zaparkoval, takže jsem kouskem toho kola byl jenom na chodníku, ale takovým nízkým, no to by mě, že jo, tady Maria. A on jenom přišel a říkal, doktore, dělej to, jak chceš, jenom ti říkám, že to je ilegální. A to jsem odešel a tak jsem dostával trošku jako zprávy. A další zpráva, která jako byla první, jako don't panic, nepanikuj, jo, jako všechno má řešení. To byla taky teda jako hrozně příjemná zpráva a opravdu to nějak vždycky se všechno vyřešilo. Tak vždycky řekli, zpočátku jsem byl jako nervózní, nevěděl co, a oni řekli, vem si čaj, sedni si, vyřeší se to, jo. A někde v noci mi píchlo kolo uprostřed lesa, kde jsem jel na nějakou návštěvu a teď jsem najednou objevil člověk nějaký a já jsem řekl, já nevím, to kolo nemůžu vyměnit, že nějaký speciální klíč. A on právě říkal, don't panic. A nějak prostě to vyřešil a kolo nasadil a zase to jelo. Tak ta zpráva, to byla taková, jako jak to může fungovat prostě jinak, tak to bylo taky hrozně důležitý. Pak další jako možná ještě zajímavá zpráva, těch bylo teda mnoho, že jo, ale ta zajímavá zpráva byla o tom, jak tady jsme byli zvyklí, nebo myslím, že furt,
že jako když má někdo duševní nemoc, tak vlastně jako za určitý věci nemůže, ale zároveň teda pak se stane, že s ním děláme věci, že někam zavřem v léčebně a tak dále, ale jako řekneme, že je nemocný, tím pádem jako potřebuje léčení, a ne, že za svý chování vlastně jakoby není zodpovědný. A tohle tam je úplně jinak posunutý, tam prostě jako se bere každý jako dospělý člověk, a když má nemoc, tak je schopný prostě do značné míry spousty věcí sám nějakým způsobem regulovat, takže jako například tam bylo jakoby pravidlo, že není tolerance agrese třeba na oddělení, a fakt je, že té agrese tam bylo strašně málo, jako by jsme vždycky, když někdo přijel, jak to zavírají tam lidi jako do izolací a tak dále, to tam takřka nebylo. A v situaci, kdy se teda někdo choval třeba i na tom oddělení agresivně, tak teda přijala policie, kdy častokrát už jenom ta přítomnost té policie udělala nějakou změnu teda, jo? Tak to mi přišlo taky teda velký, ale ty policajti zase jako byli úžasní a byli trénovaní a v každém tom okrese byl při něčem jeden policista, který jako by ty lidi znal, jako ty potížisty, a vždycky s náma teda jako by spolupracoval intenzivně, a nebo jen takový zážitek, kdy jsme jeli do nějakého malého chráněného bydlení, tam bydleli tři lidi, jeden z nich byl náš klient a už tam byla vepředu sociální sestra, klíčová pracovnice, viděl jsem, jak vybíhá za ní, lítají talíře, že jo. Takže už jsme volali teda policajty a přijeli teda dva bobíci, jeden byl dvoumetrovej, takový obrovský, teda s tím opravdu tím kloboukem a všechno, druhý takový malinký, a ten obrovský si vstoupil do těch dveří, jo, a ten malinký komunikoval skrz takhle, jakoby s tím klukem. A ten se sklidnil a skončilo to tak, že tenhle ten David mě poprosil, ať ho s tím bobíkem vyfotím. A pak se tehli jsme teda do nemocnice asi na 2-3 dny. A to ještě jako bylo taky důležitý, že já jsem zároveň jako pracoval na oddělení, kde jsem měl jakoby k dispozici 10 lůžek pro ty naše klienty. Když jsme tam měli víc lidí, tak už se ptali, co to děláme a jak to, že to teda nějak špatně děláme. A to bylo taky hrozně důležitý, že vlastně jakoby to nebylo jak tady, že někdo, když potřebuje do léčebny, tak najednou na lůžka, tak najednou se o něj stará někdo jiný a ta kontinuita je přerušena. Takže tam vlastně byla kontinuita tohoto vztahu a péče zajištěná, protože i ten tým se vlastně staral o toho člověka na tom při situaci, kdy musel teda někdy třeba na akutní lůžka, a tam byl teda zdravotnický personál, který dělal tu základní jako pomoc a podporu, ale my jsme dělali to ostatní, takže to bylo taky jako docela důležitá nějaká zkušenost, jak to propojení té lůžkový a komunitní péče je důležitý. Já se zastavím na chviličku toho, co jste právě řekl. Člověk, na kterého byla zavolaná policie pro agresivní chování, byl hospitalizován na 2 nebo na 3 dny. Je to tak? Je to představa, kterou máme v Čechách jako možnou, nebo je to něco naprosto ojedinělého, nemyslitelného? Já myslím, že to zatím asi většinou nefunguje takhle, zvláště právě proto, když jakoby ty dva systémy jsou oddělený, a když pracujete na lůžkách a nevidíte, nemáte možnost jakoby i mít zajištění a jistotu, že jako dál s tím člověkem nějak jste ve vztahu a tím pádem můžete jako přijmout něco, čemu říkali positive risk, jo? Že víte, že tak samozřejmě potom máte víc tendenci jako toho dotyčného tam držet a z dobrý vůle, aby jako byl dobře ošetřený, aby nebyl propuštěný v nějaký situaci, kdy se může dostat do rizika. Zatímco když víte, že zase ho druhý den uvidíte, nebo ještě ten den, tak je to úplně, se člověk jako i ten celý systém se začne chovat jinak. Mm-hmm. Jo, takže je možný si představit, že by taková situace, nebo úplně jiná, ale jako že by takový přístup mohl být i v České republice? Tak já myslím, že už vůbec jenom, když se začne to, že ty
řekl by, ty služby, ty týmy, které jsou, pracují mimo nemocnici, když začnou daleko víc spolupracovat s těma lůžkovejma, což někde se děje, ale jako zatím velmi, velmi základně, řekl bych. Jo? Takže to je ta první cesta. Jako představa tohoto propojení asi bude nějakou delší dobu trvat, ale umím si představit nějaké kroky i v našich jako podmínkách, které to aspoň tím směrem nějak jdou. Říkáte, že se něco takového přece jenom na nějaké základní úrovni děje. Jako kde se to děje? Děje se to v Praze, děje se to mimo Prahu, děje se to všude, nebo? Tak u těch jakoby týmů, který dělají něco, čemu se tady říká case management, a většinou je to ať už různý pobočky, nebo teda různý fokusy, nebo jiný tomu typu zařízení, tak těch vlastně je, dejme tomu, 25-30 takovýhle jako míst, kde něco, nějaký základu té terénní komunitní péče existuje. A některý z nich mají relativně dobře našlápnuto na spolupráci s těma lůžkovýma zařízeníma, takže to si myslím, že jako se nějak, některý víc, některý míň, ale zrovna jak jsem byl nedávno v Táboře, kde se mi zdálo, že třeba tam velmi dobře spolupracují s tím malým lůžkovým oddělením. Mm-hmm. Jo? Takže jsou, myslím, že už jakoby tady příklady pozitivní deviace jsou. Mm-hmm. Můžu se zeptat, jak by měla taková ta terénní práce vlastně ve skutečnosti vypadat? Protože si myslím, že lidi často nemají zkušenost s ničím takovým. No tak nějaký typ terénní práce tady je, ale vlastně to hodně dělají, když tak sociální pracovníci, a dělají taky v nějakém limitu toho, jak jsou, řekl bych, i vybavený profesionálně s tím, že vlastně ten zdravotnická část tam vlastně většinou není, a tím pádem třeba ta míra, kolik jsou připravený pomáhat tomu člověku v nějaké jako rizikovější situaci, kdy je to i někdy důležitý právě si zažít tu možnost, že můžu zvládnout krizi, aniž bych byl v nemocnici, anebo tam jsem jenom krátce, tak to tady moc není. Ale to je právě to, co se myslím teďka se postupně snad, a tomu se dostaneme, začne teda otvírat to, čemu se tady říká, ty centra duševního zdraví, tak to, to si myslím, že tím směrem jako vlastně to jde, a to je přesně to, co by jako mělo pomoct, aby to vyčleňování mimo tam, kde žiju, i když mi není dobře, bylo co nejmíň, a abych mohl hledat řešení, jako ta společnost kolem mě v jakýkoliv takovýhle situaci. My se třeba zabýváme tím slovem komunita, a často si myslím, že lidi si neumějí pořádně představit, co to vlastně ta komunita je. Je to vlastně teda dům, nebo čtvrť, nebo nějaká městská část, nebo jak bychom to... No, v tomto smyslu komunitní péče, community se myslí prostě pospolitost, lidská obec, kde ten člověk žije, a všechny, řekl bych, součásti té společnosti. Proto jsem říkal, že ta moje práce z velké části spočívala v tom, jakoby nějak umožňovat to, aby i člověk třeba s permanentním představou, že je tajný agent, nebo že prostě na kroly někdo sype antrax nebo něco takového, a takový lidi prostě jsou, a i když měli prášky, tak prostě furt takhle v tomhletom světě žili, ale i by takovýhle jako mohli plnohodnotně tam existovat, jo. Mm-hmm. Takže, jak říkám, to byla práce s policií, s tím, aby ty lidi měli kde bydlet, takže to bylo i s tím systémem bydlení, aby měli nějakou práci, aby měli sociální zázemí, takže jsme se snažili ne jako využívat takové ty alternativy, nějaký kluby, ale s klientský, ale spíš prostě třeba například tam existoval tam existuje National Trust, což je organizace, která spravuje zámky a zahrady, a kde je to hodně založené na takové jako občanské pomoci,
a zároveň tam třeba byly programy walk and talk, že lidi prostě chvíli pracují a pak chodí a povídají si. A to bylo úplně nejlepší jako vlastně normální sociální prostředí, kde ty lidi mohli být, který jinak byli zvyklí být izolovaný a nikam. Takže jsme se snažili prostě vždycky tam třeba s tím člověkem jít a několikrát tam být a už se, jako si tam našel kamarády a prostě místo toho, aby seděl sám doma mezi čtyřma stěnama, tak prostě si tam našel kámoše, jo, a to bylo důležité tohleto, no. Nějakým normálním. Tohle třeba možné u nás? Ale určitě, já si myslím, že to je, že to jako ne, to nejsou věci, které by byly nemožné. A je to jenom o tom, jak jako začnete přemýšlet jinak, jo. A jeden můj známý profesor, no to je jedno, jako hezky nedávno říkal někde, co to je vlastně jakoby ta komunitní péče, že to je objevování těch zdrojů přirozených a že to je podobný jako Robinson Crusoe, který přijel na ten ostrov a teďka si říkal, ježiš, to je teda v háji, tady nic není, jo, a ta depresivně si tam lehl. No ale pak se teda zved a šel teda jako do toho, najednou zjistil, že tam roste něco, pak, že tam někdo žije, pak, že tam je i prasátko a nakonec tam našel člověka toho pátka, jo. A takhle to je, že člověk musí začít přemýšlet jinak o tom, jak využívat to, co skutečně existuje, ty normální zdroje a nevytvářet nějaký alternativní světy, které jsou. Nemám nic proti třeba nějakým klubům nebo jako chráněným dílám, ale furt je to nějaký jako svět, který není přece ten normální. Jako, že se tam vlastně setkávají lidi nějakým způsobem vyloučení a místo toho, aby se setkávali prostě lidi bez nějakých bariér nebo něco. Jako když to někdo, když to někdo chce, proč ne, že jo? Ale jako častokrát je to, si myslím, znouzecnost, protože jako by prostě vlastně nějak pro mě ten běžný svět je z nějakého důvodu nepřístupný, ať už z předsudků nebo mých nějakých bariér, a jako by pomoct žít co nejnormálnější je důležitý teda. No. Já bych se ještě trochu zastavil my si povídáme o vašich zkušenostech a snažíme se je propojit s běžnou realitou u nás. A teď by mě zajímalo, jestli ten současný systém péče o duševní zdraví v Čechách podle vás, jestli má šanci se opravdu změnit, jestli tak, jak je teďka nastaven, jako jestli už není nějakým způsobem překonán, nebo jestli má nějaký hranice, přes který nemůže přejít, nebo jakým způsobem by se měl změnit, aby to, jo, jako strukturálně, jakým způsobem by to šlo změnit? Určitě kapacitu změnit se má, protože vlastně takhle, jak u nás vypadá ten systém, to znamená takový z velké části paternalisticko-medicínské myšlení a dominantní část kapacit těch velkých zařízení, které říkáme dneska psychiatrické nemocnice, byl třeba v té Anglii v 60. letech stejný, víceméně stejný. Takže prostě jo, jsme třeba o nějakých 50 let nazpátek, ale nevidím důvodu, proč by ty procesy nemohly tady běžet podobně. Předpokládám, že můžou běžet kratší dobu, protože vlastně jsme už někde jinde na té startovací čáře, protože před náma už je spousty zkušeností, které můžeme se inspirovat a zkušeností, jak to nedělat, jak to dělat. Pravdou je, že jako trochu jiný je to v tom, že sem to furt přicházelo spíš jako změšku a jakýmsi tlakem, třeba teďka konkrétně těch strukturálních fondů, který vlastně jako vedou ten systém, aby něco dělal a zároveň jako mu znemožňují něco dělat, jinými slovy, že prostě ty peníze není možno použít na inovaci nebo opravu psychiatrických nemocnic, což si myslím, že byl nějaký důležitý impuls, který vedl i ministerstvo k nějakému jinému přemýšlení než původně.
protože ten původní záměr, myslím, byl do značné míry použít velkou část těch peněz na opravu psychiatrických nemocnic, což vlastně není možné. Ale co tím chci říct, že vlastně v těch demokratických vyspělých zemích, jako je byla Anglie, Spojené státy, jako by to byla myšlenka, která vznikala zevnitř, jo, z té občanské společnosti, a my, tak jako se to k nám dostává jakoby z vnějšku, což je vždycky vlastně nějaký proces, jak přijmeme tu myšlenku za svou. To bude nějakou dobu trvat, ale myslím, že se to děje a že i takovýhle sezení a takovýhle přemýšlení to o tom jasně mluví, že ta aktivita a připravenost už je nějak daleko větší než před několika lety. A mají třeba lidi s duševním onemocněním šanci zasáhnout do takovýchto procesů? Protože vím, že se setkávám s nespokojeností, že to není tak, jak by si přáli a že nikdo vlastně neposlouchá, když se jedná o těch změnách. Jako když nezasáhnou, tak ty změny moc neproběhnou. Jo? Jako skoro nikde, když se koukáte po světě, vlastně ta změna nepřišla ze strany těch profesionálů, některých, jako třeba Bazály, nebo byli lidi, kteří jako nějakým způsobem byli vizionáři a chtěli ten systém měnit, ale třeba pak byli bezesporu ten dominantní jako impuls byl ze strany uživatelů, mindu, ze strany rodičů, kteří byli tou politickou silou, kteří to měnili. A třeba ta jejich odborná společnost Roy Coase Psychiatry byla taky velmi konzervativní a ještě já se tam zažil vlastně psychiatry, kteří zůstávali v takovém jako velmi konzervativním kadlubu a ty týmy, které jinak byly složeny ze sester a sociálních pracovníků a byly myšlením už někde jako dost jinde, tak tam najednou to bylo úplně nekompatibilní, ale ten psychiatr tam musel být, protože jako formálně a tak dále a oni ho v podstatě, to říkám, už to někdo možná slyšel, ale fakt jsem to zažil, že jeden ten tým nechával toho psychiatra hrát golf. Bylo to jako jednodušší, než se s ním furt dohodovat. Jo? A jenom když potřeboval něco podepsat, tak to podepsal a jinak ho nechali jako bejt. No, takže to, taky tam byla takováhle jakoby, situace, jako tý úplný těžký kompatibility těch filozofií a přístupů. Hmm. Ale dost se to začalo měnit a myslím si, že třeba i to vzdělávání těch psychiatrů už dneska dost jiný. Psychiatr je vlastně v našem systému na vrcholu toho, té hierarchie, je to tak, když se jedná o péči o konkrétního člověka s duševním onemocněním. Teďka úplně nevím, na co se ptáte. Jako ten, řekněme, ten multidisciplinární tým je nějakým způsobem jinak organizován? Jo. No, ten klasický model, že vlastně, jestli konkrétně do historie, kdy vznikla jako koncept psychiatrie, ten vzniká v době, když vznikají vlastně ty azylové zařízení, například psychiatrické léčebny, a ty vznikají dost v souvislosti s průmyslovou vyspělostí té které země. Ty víc vyspělí průmyslové země jako Anglie, Francie, tak tam ty psychiatrické zařízení začaly vznikat dřív, protože vlastně byly reakcí na proměnu společnosti industriální revolucí, kdy se začaly rozpadat přirozený komunity, lidi se stěhovali do měst, Londýn v té době rostl, já nevím, okolik tisíc lidí za den a tak dále, a vlastně najednou začala potřeba něco udělat s lidmi, kteří předtím, já neříkám, že ideálně, a nějak byli zapojený v tom běžným komunitě a najednou ta přestala fungovat. A začaly vznikat teda zařízení, kterým říkáme psychiatrické léčebny, a některé vznikaly v místech, které původně byly tvořeny jako určitá izolace pro nějaký skupiny lidí, jako leprosária, který se začaly vyprazdňovat, že lepra přestala být tématem a vlastně byly naplňovaný lidma teda s duševním onemocněním. A v ten moment vlastně vzniká, myslím, že ten pojem psychiatry někdy jako 1840 nebo někde, a vzniká profese psychiatra, která vzniká vlastně v těch psychiatrických léčebnách, takže ona v sobě má, ta profese v sobě má tohleto v kolébce, abych tak řekl. Jo. A tam byla jakási
nepsaná dohoda, vy tady dostanete pravomoci, že jo, a nějak to tam udělejte co nejlíp, ale zároveň nás chraňte před těma lidmi. Mm-hmm. Jo. A tohle tam v tom je ten mocenský jako prvek, který jako moc jiný obor lékařský nemá. Mm-hmm. Jo. Protože jako žádný nemá takovou pravomoc jako rozhodovat o životě nebo teda o řekl bych, o kompetencích dotyčného jako psychiatra. Takže tam ten mocenský a hierarchický prvek je jakoby v tom základním konceptu, který potom se biologizoval a tak dále. A tohle to přeměnit je velmi jako složitá jakoby věc. A to, jak to říkáte, že v tom týmu vlastně jde o to, aby tam to nějak rezonovalo s nějakým jako demokratickým přístupem, tak stejně jako k těm lidem, o který se ten tým stará, že to je partnerský, to je teda opravdu docela jako velká proměna. Myslím si, že pro některý lidi, kteří jsou zvyklí v tom systému jakoby mocenským pyramidě být, je hodně obtížný pracovat jiným způsobem. Takže se bavíme vlastně o demokratizaci ve dvou úrovních, jednak vlastně ve fungování nějaké občanské společnosti, která vyžaduje respekt, to je jedna úroveň, a ta druhá úroveň je vlastně změna té, řekněme, mentality těch profesionálů, kteří o nás, jako lidi s duševním onemocněním, pečují. Ono to jde v ruku v ruce, protože, jak jsem říkal, jako ty nenáhodou ty transformační procesy začaly v zemích, kde byla nějaká tradice občanské společnosti, a zároveň vlastně ta proměna začíná po druhé světové válce, po jako šoku z toho, co člověk může udělat člověku, a vzniká Spojený národy a tak dále. A tohle nějak celý sebou vnese, ta citlivost k právem každého jednotlivce a respektuje osobnosti. A to teda to ve východním bloku vůbec nebylo, že jo? To je, jako by ta myšlenka tady ani nebyla možná, naopak se ten paternalistický systém ještě víc vlastně jako utuhoval, jo? Takže jako ten náš totáč do toho totáče léčebenský ještě dal přidanou hodnotu, takže jako z toho se dostat je teda náročný. A když se zeptám ještě na ty multidisciplinární týmy, v čem je jejich hlavní výhoda? V čem jsou pro toho duševně nemocného vlastně přínosem oproti tradičnímu systému? Je to několik věcí. Jedna věc je ta, že je tam víc lidí, kteří můžou společně přemýšlet, jestli ta, která intervence je správná, v pořádku, takže dostává nějakou korekci, zároveň teda nějaký způsob třeba sdílení zodpovědnosti. Jo, protože jako když velmi často nějaký radikální krok někoho hospitalizovat, nebo je taky daný třeba z úzkosti a obav toho konkrétního pracovníka, že tohle to je jako taky důležitý nějaký sdílení a vzájemná podpora. Zároveň samozřejmě ta multidisciplinarita teda jako různý typy dovedností a znalostí dává daleko širší potenciál pomoci. Jo? A zároveň samozřejmě má to dvojí, že ten tým je složený z konkrétních lidí a ten zase každý má nějakou jinou dovednost, které si můžou jako společně pomáhat. Takže jako ta výhoda pro, řekl bych, tu pomoc a podporu je ta, že když máte víc potřeb, a vlastně ty týmy jsou takhle jako myšlený, protože jsou samozřejmě lidi, kteří nic moc nepotřebují, občas si dojdou někam třeba na nějaké popovídání, nebo třeba, když chtějí brát medikaci, jak si dojdou za lékařem pro medikaci, ale tohle to je myšlený pro lidi, kteří právě mají potřeby ve více oblastech, které by měly být takhle pokryvané, od bydlení, práce a tak dále. Takže ten tým je pak schopný jakoby s větší kapacitou prostě pomoct. No, já jsem se právě setkala ještě s jednou důležitou věcí, a to je podle mě důvěra. Protože tím, že je ten tým malý a že vlastně člověk, který tam přichází, zná v podstatě všechny ty pracovníky a ví, že na každého se může obrátit a že jsou jak kdyby v tomto smyslu zastupitelní.
A myslím, že ne vždycky je nutný, aby ten klient dal všechny ty členy toho, ale ta zastupitelnost, že určitě to není, určitě to není prostě vztah jenom jednoho člověka k jednomu, což někdy může být důležitý a dobrý, a taky při té práci je ten princip case managementu je důležitý, že tam, když je, potřebujete, tak máte kontakt s jedním člověkem, když potřebujete z více. Ale zároveň jako myslím, že co je ještě jako důležitá věc, že ta, i to bylo v té Anglii, že tam jako vlastně ten cíl té péče bylo, aby nás ty lidi co nejdřív nepotřebovali. Jo? Že to není o tom, ale prostě jako postavit lidi na vlastní nohy a aby že nevytvářet nějakou závislost. A to možná někdy ta naše tendence je tady. Jakoby, jo? Jako když klient, tak klient na celý život. Jo? A tohle to je jako prostě, tohle jako není přece život, který chcete žít, tak my vám pomůžeme, abyste nás prostě nepotřeboval, abyste nás nikdy neviděl a jako žil si svůj vlastní život a třeba i svou nemoc uměl zvládat tak, abyste ji mohl zvládat sám a nemusel být jako v rukou někoho druhého. Tak to je taky důležitý, jo? Nějaká ta filozofie jako independent as soon as possible. To je určitě důležitý, důležitá část toho přístupu. Na druhou stranu, my se tady vlastně nacházíme také v tom, že ta péče nebo ta dostupnost té péče je relativně malá nebo prostě rozdělená do těch velkých léčeben. K tomu jako alternativa by měly přijít teda ta centra duševního zdraví v rámci reformy psychiatrické péče. Já jsem se chtěl zeptat, taková jako dneska, myslím, tady to nezní úplně kacířsky, ale někde venku, měly by se zrušit ty léčebny, měly by se zavřít, jak by takový experiment jako dopad teďka? Ono to slovo zavřít je, myslím, zavádějící, jo? A ono, když se právě o tom začne mluvit, a tohle, myslím, že tady dostávám takovou nálepku a dost mi to teďka lidi připomínají, že říkají, že chci zrušit léčebny. Já nechci zrušit, já chci transformovat. Jo? To znamená jako skutečně to, aby jejich kapacity, aby se oni začali vevnitř. Ta léčebna je vlastně ten koncept, je svět sám pro svět, pro sebe. A vlastně jakoby za těma zdma začíná ten život. A protože takhle to bylo vymyšlené. To bylo vymyšlené jako alternativa v podstatě do konce života. Že jo? A ty původní, třeba když se kouknete na... Jo, paradoxní je, že myslím muzeum léčeby je teďka jako v muzeum, kde byla pohraniční stráže, nebo něco takový, ale to je legrační. Ale existuje takový muzeum a když se tam kouknete, tak to je vidět, jak ta léčebna byla koncipovaná velkoryse. Jo? Třeba, teďka se nespomenu na jméno, ale architekt, který designoval psychiatrickou léčebnu v Bohnicích, je ten stejný, který designoval z Hlávkovou akademii, to znamená jako tam, kde teďka sedí premiér. Jo? Tak to bylo jakoby velkoryse a ty domy v té době byly v podstatě na úrovni jako aristokratických sídel. Jo? Takže ten koncept jakoby toho udělat pro ty lidi jako krásnej, ale alternativní vlastně tam byl. A to v tom zůstává, takže jeden z prvních třeba kroků, a tohle to dělám poměrně v různých třeba zemích, rád bych i tady, že první věc je, že vy musíte začít, nebo jedna z paralelních věcí, přeměňovat filozofii toho fungování uvnitř, a aby se ta místo toho, že ten svět je uvnitř zavřený, otvíral ven. To znamená mimo jiné třeba regionalizace léčebny, aby se to rozdělilo podle spádů a ty jednotlivý týmy vlastně začaly komunikovat s těma týmama, který pracují venku, anebo sami začali vytvářet ty služby venku. Takhle vlastně ten proces v podstatě všude probíhal. A tím pádem, aby ty pracovníci, kteří tam jsou, začali vidět i tu perspektivu jinak. Že oni jenom vidějí vždycky jakoby z pozice toho člověka, který tam přijde v nějakém stavu a vůbec ho nevníme jako člověka, že? Ale když začnete jako nějak, můžete s ním spolužít a vidět, jako když je, jak žije, tak se najednou začnete chovat i sám jinak. Takže tohleto je důležitý moment, který jako musí nějak tady nastat a ty
chtíc nechtíc prostě tady jsme v situaci, kdy stavíte jakoby nový dům z cihel nějakého původního domu, protože jako najednou neseženete prostě lidi, kteří by byli volní a začali by pracovat někde, a i kdybyste sehnali jak na ně peníze, že jo? Takže vy musíte tak jako tak z té stavebnice začít jako stavět něco nového. Takže jako bez toho, aniž by ty léčebny se staly aktivním s hybatelem toho procesu, to prostě nejde. To prostě není možný. Jo? A ten proces může trvat 10-15 let, ale je potřeba o něm začít mluvit, že to takhle je, protože to je politicky nelehký a zatím je spíš taková tendence, jako říká, ano, začneme budovat něco nového, aby tam to zůstane více méně beze směny. Jo? A nebo tak to vylepšíme, opravíme. Ale když si spočítáte, kolik by stála úprava léčeben tak, aby tam nebylo 5-6 lidí na pokoji a třeba 3, aby to mělo nějakou jakoby normy, aspoň se blížící zdravotnickým zařízením, tak se dostanete třeba číslu 20 miliard, nebo něco takového. Jo? Takže už to vě. A když si spočítáte, jak dlouho byste to opravoval, tak se dostanete třeba k nějakým 15-20 letům. Jo? Takže jenom když se začne racionálně přemýšlet o tom dobře, tak co by to znamenalo, jako opustíme ten koncept, že bychom transformovali, budeme vylepšovat ty léčebny, tak už najednou, jako, když se o tom skutečně začne uvažovat, uvidíte, že to je prostě nesmysl, že jiná cesta, než využívat kapacity a lidi, kteří tam jsou a s nima pracovat a jasně jim říct, nepřijdete o práci, ale budete, jo, a budete trvat 10 let, tak kdo nechce, tak tady dožije do důchodu, ale kdo chce, začne pracovat, tak tomu se říká nějaký ten proces transformace a bez toho to prostě nejde. Ten proces transformace je teda především o lidech, nejenom o... Je to tady, je to prostě o myšlení. Mm-hmm. To je prostě základ. A když se nezmění myšlení, tak začnete vytvářet furt ty stejné modely, jenom třeba prostě to bude jinde a menší, ale to bude stejný. Ten základní jakoby proměna je skutečně proměna myšlení, pak můžete měnit svoji praxi a pak můžete měnit systém. Když chcete začít měnit systém bez toho, aniž byste myslel jinak, tak jenom replikujete furt jako stejný model nějakého paternalistického kontrolu. To se taky stalo, někde to bylo i v té Anglii, kdy jako vlastně věřili, že stačí, když rozeberou ty léčebny a ty jakoby lidi začnou pracovat jinde, ale vlastně někdy ty týmy pracovaly podobným způsobem, furt jakoby právě ty psychiatři, jak jsem říkal, paternalisticko takovým kontrolujícím a běhali prostě po těch ulicích, honili pacienty se stříkačkou, aby jim prostě napíchali jako depota, jo? To bylo jakoby to hlavní. No, takže to... Já přemýšlím, když říkám o lidech, tak mám za to jako jednak o těch, kteří pracují a jednak o těch, kteří tu péči potřebují nebo nějakým způsobem vyžadují nebo chtějí. Jo. Přemýšlím o tom, jak se ta transformace dotkne teda pacientů nebo klientů prostě těchto těch služeb. No, to asi říkáte jako by přesně, on taky třeba, myslím, že dneska už je to vidět a viděl jsem to i v té Anglii, že jakoby to bylo dost generační, že lidi ze starší generace i tam byli jakoby víc zvyklí na ten paternalistický model a i jako na tu hru pacienta doktor, jo, i včetně toho teda jakoby já nemůžu, protože já jsem nemocnej nebo něco takového. Zatímco a třeba rádi šli do nějakého klubu a jakoby byli v tom jakoby systému, kde se cítili bezpečně. Ty mladí lidi to prostě už nechtěli. Ty chtěli jako být jako každý druhý a nechtěli jako být označovaný jako klient a nechtěli prostě chodit, chtěli být. A to znamená ta jakoby deinstitucionalizace všech je důležitá, no, aby jsme prostě byli na úrovni dospělé, a ne jakoby táta a dítě, ať už, protože ten model zdravotnický je takhle jako nastavený. Že? Já znám, jak si dovolím, takový vtípek, že jak se zdraví dva pacienti psychiatrie, jak se říká, ahoj, jak se máš, co bereš? No, když se pak ten život zredukuje na tohle, že jo, ale podstatně je prostě, že každý, když se někoho zeptáte, co jsi, tak povětšinou lidi začnou nějakou svoji profesí, že jo.
dělám tohle a tohle. No. A když nemám tuhle tu identitu a vlastně můžu říct jenom, já jsem psychiatrický pacient s důchodem, no tak to už mě teda někam posouvá, že jo? To znamená, že jako přece je důležitý, abych jako měl nějakou jinou identitu, než identitu, že jsem psychiatrický pacient. Hmm. A to ten klasický systém vlastně jakoby podporuje, že jo? Řekne pacient jednou, pacient na celý život, že jo? Jo? No. Co by se muselo stát, aby se to myšlení změnilo? Jakým způsobem by to šlo? No tak já myslím, že v tom zrovna vyhrajete strašně důležitou roli, protože já si myslím, že řada lidí, který jako nemají nějakou zlou vůli a prostě jsou v tom systému, tak vlastně vůbec jako netušejí, jako co pro vás určitý zážitky znamenaly. Co, jo, jako už jen to, když ty lidi slyšejí třeba z léčebny nějaký, a to jste sami říkali, že jo, nějakou zpětnou vazbu, jak, co pro mě bylo důležitý, jako teda pro vás v nějaký situaci, a co bylo zároveň hrozný, tak velká část těch lidí má prostě aha, který jako s nima zatřese, jo, ona, prostě ta institucionalizace, to znamená ten, jak popisuje Erik Goffman, totální instituci, je skutečně jako zvláštní až magický proces, kdy člověk, když se jako tam vstoupí, ať už jako klient nebo jako zaměstnanec, tak se začne proměňovat těma pravidlama, které tam jsou, že vlastně a teďka některé ty totální systémy jsou dovedený jako do dokonalosti, jako vojenský systém, že nejdřív vás ostříhají, pak vám přestanou říkat jménem, nějakým číslem, nebo který, jakoby, že z vás tu osobnost setřou a stáváte se nějakým číslem, že jo, tak tady se stáváte pacientem, stává se tou depkou na trojce nebo schizou na pětce, jo? A to stejný se děje ale s těma zaměstnancema. Já pamatuju, když jsem dělal svoji první bouři na psychiatrickém oddělení ve výzkumáku, když jsem přestal nosit bílej plášť, protože mi to přišlo úplně jako nesmyslný. A pro primáře mýho to bylo tak jako tak obtížně přijatelný. Já jsem se ho jako ptal, no a proč mám mít ten plášť? Jako, jsme tady nějaký chirurgové, nebo jako to je přece jenom symbol jako té moci, že jo? On říkal, hele, už mě neser! A nakop mě do zadku, jo, protože to prostě, když jsme šli na, protože to pro něj bylo tak úplně najednou, jako úplně se mu hroutily ty, jakoby ty systémy a ty hodnoty, no. A to je bohužel ten problém, že jako pak ten systém vlastně si ho lidi obsadí a je pro něj důležitý třeba společensky, mocensky a tak dále, že jo? No. Takže to je jako opravdu komplexní proměna, řekl bych. Takže teďka by transformace Kopanec měl dostat on. To ne. Já nevěřím, že Kopance pomáhá. Jako rozhodně pomáhá pozitivům a jako ne lidi kritizovat, říkat jim, že to dělají blbě, protože oni to dělají v podstatě nejlíp, jak umějí v tom systému, v kterém jsou. A já jsem vám povídal, že tam na to rychle řeknu, to byl pro mě jako první takový obrovský zážitek, když jsem nastoupil, myslím v roce 82, to psychiatrický léčebný, dětský psychiatrický léčebný v Čechách, kde jsem scháněl místo před vojnou a prostě jeden známý mých rodičů, jako moc milý člověk a takový jako laskavý intelektuál, tam byl primářem. Já jsem ho znal takhle a najednou jsem tam přišel, to byl úplně jiný člověk. Jo? Jak najednou tam přišel ty primářky, úplně jiný. A já jsem z toho byl tak zmatený, co to může, jaká moc toho systému je z člověka velmi citlivého, jemného udělat někoho, kdo dělá věci, které mi úplně jako stávaly hrůzou na hlavě. Mm-hmm. Jsem říkal, teda řeknu to, že tam prostě bylo normální, že se kluci, kteří tam byli poruchama chování, tak vyváděli, dováděli, jak prostě, jako aby je léčili, tak prostě přišel tam zaměstnanec silný a strčil jim hlavu do studené vody a tak dlouho, až se začali topit v podstatě, jo, a to bylo, jako tomu se řeklo plavák, a to bylo prostě normální terapeutický přístup, tam mluvím o roce 82, a já jsem říkal, prosím tě, Josefe, tohle přece je úplně zrůdný. Jako, ne, to musíš, to jako jinak nejde, jo. Jako, opravdu jsem nevěřil svým očím, no. A je to tak, no. Stoupají koutky místo toho, abych bráčel, jako, no, ale je fakt, že zážitek z hospitalizace pro mě byl nějakým způsobem
formující, jo, nebo deformující možná, že jsem předtím, řekněme, bláznil, ale v tu noc, kdy došlo k té hospitalizaci, já jsem vlastně byl tak vystrašený, že se mě vlastně objevil nějaký ten blud jako paranoidní, jo. Že opravdu se vytvořil blud. Když jste už byl v té léčebně? Když jsem byl zavřený do té léčebny, no. Tu noc se ve mně vytvořil blud, že prostě je to kamarád, který vlastně má pod palcem psychiatrii, respektive tajnou policii, tajná policie psychiatrii, a v té léčebně, že mě budou vlastně pronásledovat, nutit podepsat spolupráci s tajnou policií, a když to nepomůže, tak mě třeba začnou znásilňovat. To byl blud prostě. A já jsem ten blud neměl, než jsem byl hospitalizovaný, takže pro mě ta hospitalizace přinesla ten blud a bylo to fakt strašný. Jako. No tak ono, díky za to, že to říkáte, a to je přesně o tom, že když jsem na tom blbě, jsem úzkostný, depresivní, cítím se ohrožně, co já potřebuju, že? Tak to asi každý, není tak složitý, potřebuju někoho, kdo je u mě blízko, kdo mi rozumí, kdo mi pomůže, potřebuju, aby věci kolem mě byly hezký, že jo, abych byl v nějakém bezpečí. A když v takovýhle situaci dostanu porci něčeho, co i zdravý člověk teda těžko unese, jo, to znamená, že mě odvezou někde, kde to teda moc hezký není, kde je spousty lidí, kteří vlastně říkají divné věci, teďka se mnou jednají trošku jako s bramborou, jo, protože toho mají moc a tak dále, že jo, a no tak vlastně jako tu porci, kterou dostanu, jako kterou bych potřeboval, ještě mi uberou, jo? Mm-hmm. Že přece když tam přijde dokoliv do těch zařízení, řekne, tady bych nemohl být ani minutu, že jo? Nebo jako poslal byste tam svého syna třeba, jako aby se byl nadšený. Každý vám řekne ne, jo? Ale tohle je právě úplně takovej odříznutí, prostě oddělení, disociace, což je typický pro tu totální instituci. A je to je něco v nás, tohle, ten, teďka se nespomenu na toho psychologa, asi to všichni znáte, v 70. letech takový slavný experiment, kdy modelovali jako vězeňskou situaci, že jo, kdy prostě, prosím? Jo. Kdy část studentů měla roli z dozorčích a část jako těch vězňů a jenom takhle nastavili tu situaci a rozjelo se to tak, že to museli během 2-3 dnů, já nevím jak, zastavit a viděl jsem pak někde nějaký interview s těma lidma po 30 letech a ty se to furt pamatovali jako šílený zážitek, jo? Tak tohle je něco v naší jako lidský rase, že když někdo dostane moc jako do ruky, tak začne někdy úplně se chovat tak, že sám je překvapený. Tak a to ten systém nějak takhle jako nastavuje, jo? No. Ještě mám k té hospitalizaci jednu krátkou vzpomínku, že jsem tam chodil prostě v nějakém oblečení, černobílé kostky, dlouhá bunda a měl jsem dlouhé vlasy v tu dobu a jedna sestřička s černými vlasy si vzala na sebe tu podobnou bundu a přišla tam a říkala, já jsem Kašpar. A mně to přišlo najednou hrozně jako lidský, jo? Že vlastně přesto, že to bylo trochu jako, ale že ona si vzala na sebe tu moji identitu a já jsem najednou tam viděl, že ten člověk jako je úplně jiný, než jenom ten systém, jako. Jo? Že přece jenom jako nějaký závan lidskosti se tam někde objevuje, jo? A mě to právě fascinuje, ten drobný únik vlastně před tou hierarchií, před tou kázní a tak dále. No ale ten závan lidskosti i tohleto, který tam je, je vlastně jakoby proti tomu systému, nebo mimo ten systém, že jo vlastně. Mm-hmm. Tak znamená, že a velmi často, jako když někdo začne dělat závan lidskosti, tak ho ten systém velmi rychle vyexploduje ven, jo. Jako když nějaká, mění se to, já to nechci, ale pamatuju, jako prostě když některá sestra se začala nějak chovat jinak, tak ty ostatní na ní tlačili, hele, nerozmazluje, jo, třeba. Mm-hmm. Takže to je právě jako problém toho celého systému, který utahuje prostě šrouby, jo. Takže
to, na tom se to nedá založit, že jo. Ale určitě vím, jak prostě třeba na oddělení jsem pracoval, mně přišlo, že jako nejlepší terapeut byla uklízečka, která opravdu, jo, která mě jako neví. A potom, když jsem teda zakládal Fokus a uvažoval jsem, koho třeba ze sester by poprosil, jestli by nešli do Fokusu, jakoby začít pracovat, tak jsem fakt nenašel ani jednu, jako jo. Mm-hmm. Když to byly prýma jako holky, ale by tak, a vzal jsem si tuhle tu Elišku, tu uklízačku, no. A to byla jako bezvadný terapeut v Botanické zahradě jako první, no, no, ne, protože tam měla, no. My jsme teď vyčerpali už čas, který jsme měli vyhrazený pro naši společnou diskuzi tady u stolu. A poprosím, aby se zeptali i naši diváci, kteří často mají nějakou spojitost s tím, o čem jsme se tady bavili. Takže docela rád bych... Tak, mami. Jestli můžu, jo, jak pan doktor říkal, že představte si, že byste tam dal svýho syna, jo, tak jenom jakoby na naši obhajobu, my jsme vůbec nevěděli, kam toho syna vezem, jo, a přesto, že jsme ho tam vezli a jakoby dobrovolně, tak s námi, s rodiči, se vůbec nikdo nebavil, protože on už byl plnoletý. Takže i pro nás to bylo šílený trauma a vlastně na dosmrtí, jo. Takže přesto, že už je to spousta let a vyrovnala jsem se s tím, ale pořád je to ve mně jako v koze i jako v Míšovi. Jo. Jo, takže to doufám, že právě by ta transformace mohla nějakým způsobem změnit, aby to bylo ličtější tak ze všech stran. Pokud ne, tak to není transformace, jo. Takže tohle je to podstatné, to je jako opravdu není jako o tom, že se jedna krabička přesune někam jinam. To je jako o tom, že ten celý systém se začne chovat nějak jinak a v tom, jak to je, se prostě jinak chovat nemůže. Jako i když... Tak kdo by se chtěl zeptat nebo nějakým způsobem s námi třeba sdílet co ho zaměstnává v souvislosti s tím, o čem se tady s Janem Pfeifferem bavíme? Já bych se chtěl zeptat, jak jsem mluvil když jsi dělal toho psychiatra v zahraničí, tak jsem se chtěl zeptat s uprchlíkama, jako vidíte, nebo jo, jestli jste třeba jste jim tam nepomáhal, nebo tak tam. Jaká tam situace, tady v Čechách, nebo tak tohle bylo před nějakou dobou, takže to nebylo v době této uprchlické krize. Jo, ale s uprchlíkama jsem se tam dostal do styku, to teda máte pravdu. Nebo uprchlíkama lidma, teda přišedčíma odjinat, protože tam bylo letiště Gatwick a ta naše spádová oblast to zahrnovala, takže já jsem taky měl služby, že jsem chodil na policii, když tam někoho zadrželi na letišti, který se choval divně, takže to byla, a tam vždycky bylo důležité jako najít co nejlepší řešení pro toho člověka. A pak jsem pracoval na Tinsley House, kde byli vlastně lidi, kteří byli před deportací naspátek do své původní země. Já jsem úplně nevěděl, proč a jak, to jako nebyl můj biznis, ale když trpěli nějakou duševní poruchu, tak mě tam volali a já jsem to měl nějak řešit. Snažil jsem se hodně, neznal jsem ty, ale celý mi to přišlo příšerný, teda musím říct, jo? Protože jako neznal jsem ty historie, jak to bylo s těma lidma jenom od nich, ale prostě to byly situace, kdy tam někdo žil třeba 10 let a teďka jako šel do školy s dětma a tam ho chytla ta cizinecká policie a odvedl to Tinsley House a řekli, že jako ho deportují naspátek do Afriky. Jako, jo. Je možný, že třeba něco... No ale takže tohle by přišlo dost příšerný.
No. Takže jako psychicky jsem o něj postaral, tak nebo já uhledil třeba. No ne, tak moje role byla jenom vlastně to, já jsem tam neměl žádnou v tomhle tom pravomoc, ale jako snažil jsem se takovým českým způsobem, jak mi dávali modrý knížky, tak něco podobného, prostě ty lidi teda z toho Tinsleyhausu jako odvíst na oddělení a většinou potom oni jakoby zrušili tu deportaci a ten člověk pak měl ještě šanci třeba nějak dál se hájit a jako zůstat tam. Ale tak to samozřejmě nebylo nějak jako významný počin, jenom to. Takže tahle ta moje zkušenost s tím zacházením s lidma, teda imigrantama, byla dost drsná. Ale jak říkám, nevím, jako neznal jsem tu historii těch lidí, jo, ale teďka každý z nich líčil, ale když mě tam prostě odvezou na zpátek do té Afriky, tak tam už na mě čekají a prostě mě tam sežerou hned na letišti, protože jsem byl, já nevím, tohohle toho krále zastánce. No nevím, prostě ty historie jsem neznal, ale bylo to dost deprimující pro mě. Zná ty story. Johane, já jsem se chtěl zeptat, my tady mluvíme o takovéto strukturální reformě, když také o tom, že se musí změnit myšlení, ale já sleduju trošičku to, co se děje v zahraničí, třeba v Británii, protože umím anglicky, a co se děje třeba na serveru Made in America, jestli znáš, tak jsem se chtěl zeptat, jestli tohle to nějak vnímáš jako nějakou jinou reformu, která se děje v zahraničí teď, a že je to nějaká druhá vlna, to znamená ne už strukturální nějaká změna, ale změna toho, že se musí změnit nějak to, jestli se ptáme teda toho pacienta, ne jako, nebo ne jeho, ale ptáme se spíš jako, ne co je s tebou v nepořádku, ale co se ti stalo, co se ti přihodilo, že teďka tady takhle něco vyvádíš, nebo takhle, a zároveň jako co je to pozitivní, jo? Ne, to myslím, že je taky ta změna, jo? Že se jenom nekoukáme na to, co nemůžeme, ale co můžeme. A jo, no tak to je možná to, co jsem říkal, že by v té Anglii nebo v Americe jakoby v nějakých fázích už nemluvili i o té změně potřeby myšlení, to tam samozřejmě bylo. Ale hodně to bylo soustředění na tu strukturální změnu a posléze zjistili, že to ale vlastně teda nevede k tomu cíli, který byl někde ve vzduchu, že to může být někdy dokonce jako, neříkám zhoršení, ale že ty týmy se můžou změnit opravdu v takovou spíš policii, která toho člověka jakoby dohání doma a tlačí ho, aby si vzal injekce a tak dále, a že to není to. Takže to tam jako samozřejmě probíhá, myslím, že teďka jako dominantně, jak říkáš, a že zapotřebí, aby, ale my jsme jako do toho vlaku skočili už teďka, to znamená, aby jsme jako nemuseli opakovat to, že nejdřív teda začneme transformovat něco a zjistíme, že ale to myšlení se nemění, že jo. Jo? Takže je to určitě takhle, jak říkáš, že to je jakoby nějaká druhá vlna. A i toho, ta vlna, že vlastně nejde o to, aby bychom tolik ten tým jakoby se staral a pomáhal a opravdu otvíral to, aby člověk mohl žít normálně v životě. Takže ta práce s tou komunitou a otvírání toho prostoru a pomoc je jako vlastně důležitá, ne-li důležitější než ta přímá jakoby pomoc a péče. No, já jsem právě chtěla na to samý reagovat, že prostě já bych třeba chtěla, abych mohla žít dál po svět. Jo, to je jasné. No. Jo, že bych nechtěla, aby mě někdo zasahoval do života. No. Jo, a to říkám, jako zasahovat co nejméně, ale v situaci, kdy teda prostě nějak vás to vyhodí a vykolejí, že jo, tak aby jsme vám někdo pomohl tak, abyste si zase nasedla do toho sedla co nejrychleji a abyste na tom našem koníkovi byla co nejkratší dobu, že jo, to je přesně to je. A nedělá vás nějak závislou, nebo jo, přesně o tom to je, no. Je většinou sociální pracovnice z pokusu, když sháněla lidi do terénního týmu, měla na starosti teda kontakty s těma zájemcema a volala paní, která teda byla seznámená s tím, že to budou návštěvy bytek pacientů,
a ona se zajímala o to, jestli přitom bude doprovázet ochranka. A teď přejdu k tomu, že v médiích jsem postupně slyšela nějakého pána z toho Institutu pro sociální bydlení, nebo jak se ta instituce jmenuje, potom docentku Holmerovou, když mluvila o práci sociální nebo zabezpečení pro seniory. A nakonec tam byl doktor Holý v neděli a ten společný jmenovatel všech těchto vystoupení byl, ale na to budeme potřebovat spousty kvalifikovaných lidí, vyškolených v sociální práci a my nevíme, kde je vezmeme. A ta otázka je, Martino, teda? No, otázka je teda... Kde ty lidi vezmeme? Prosím? Kde ty lidi vezmeme? Tak jednak ten proces nějakou dobu bude trvat, on nevznikne ze dne na den. A vlastně, když se teďka začaly ty služby, které dneska už nějakým způsobem fungují, zajímat třeba o to, jak by mohly vytvářet ty CNZ, tak se ukazuje, že řada těch lidí už z těch, který mají, ty kapacity mají sociálních pracovníků. Jo? Takže jako ono dneska, dejme tomu, kdybychom říkali, že začneme s 30 místy, tak skoro jako najdeš, že jako je 30 míst, kde funguje 7-8 sociálních pracovníků, který můžou začít pracovat trošku jinak, než pracujou. Jo? Takže to myslím si, že je jedna část odpovědi. Druhá část odpovědi je, že prostě v těch léčebnách máš, já nevím, kolik 10 tisíc sester, nebo 8 tisíc sester, 7 tisíc sester, která řada z nich jako vlastně je velmi schopných a bude schopných pracovat jiným způsobem, když se začne vytvářet jakoby přesun těch jejich kapacit ven. Takže jako ty lidi tady, když jsme to počítali někde, když se spočítají všichni, kteří dneska v tom systému jsou, tak to tolik není třeba jiný, než ten počet lidí, který pracuje v Itálii, jenom tam pracují jinde. Jo, takže těch lidí není tak málo, i počet sester a psychiatrů a tak dále, oproti třeba těm zemím, jenom ty lidi pracují jinde a jinak. Jo, ale řada z nich, věřím, že bude schopná a docela ráda i bude pracovat jinak, než pracují, když budou mít tu možnost. To znamená, když se jako začne měnit přesouvání peněz, a to jako myslím si se zdá při těch domluvách, že třeba zdravotní pojišťovna je opravdu nastavená jako měnit financování a financovat ty nové služby a i jiným způsobem třeba, ne výkonovým. Takže já nejsem takový pesimista, že by to nebylo možné. No. My jsme se úplně nedostali vlastně k těm zkušenostem, které máte z transformací v zahraničí. Jestli by se na to chtěl někdo ptát nebo nějakým způsobem komentovat. No. Měl ještě doplňující otázku k té Anglii. Za prvé, Johane, kdy jsi tam byl, v jaký době? Za druhý, kdo to tam platí, tuhle tu prostě komplexní péči těchto terénních týmů? A za třetí, jestli když tam ta transformace začala, jak dlouho byl souběh třeba nějaký ty léčebenský péče a tyhle ty jako řekněme komunitní, jo? Byl jsem tam v roce 2004 až 2008 nebo 2009? No to není tak dávno, to je 5-6 let, to zase není tak strašně dávno. Platí to, oni mají, tam je jako vlastně veřejné zdravotnictví, no platí se to ze státního rozpočtu, zdravotnictví nemají pojišťovenský systém, to znamená, že to jde ze státního rozpočtu a je special prostě balík, který jde na péči o duševně nemocný, který je jasně jakoby definovaný regionálně a většinou tam je v podstatě jako na nějaký oblast třeba 500 000 obyvatel, něco jako kraj, je víceméně jeden dominantní poskytovatel, který poskytuje všechny služby a dostává vlastně jakoby ten rozpočet. To znamená, že i v rámci toho rozpočtu on pak snáš může přesouvat ty finance z jednoho typu služby do druhého. Takže ty peníze jsou jakoby na tuhle tu komunitní péči,
Ne, na psychiatrii jako takovou, to bylo celý, jako to byl balík, který prostě, že to nebylo rozdělený, že tady se platí léčebně. Ten základní problém toho rozdělení toho zdravotního a sociálního. To tam je ale taky, to tam je taky, ne, to já mluvím o zdravotním, jo, a sociální je tam zvlášť. Takže v tom terénním týmu nebyl teda žádný jako někdo, ty case managers nebo to? Byli půlka a ty byly placeni ze sociálních peněz, to je stejný. Ano, ty byly se social services, který je zaměstnávali, který byli šéfové, který byl jako dedikovaný do toho zdravotnického týmu, ale zůstávali jako jejich zaměstnavatel, zůstávali sociální služby. Dokonce v jednom místě to bylo tak, že měli dva různý programy, takže jako jeden počítač nekomunikoval s tím druhým, protože jeden byl ze sociálních služeb a druhý byl ze zdravotních služeb, takže tam byly taky takovýhle blbosti, ale zároveň teda vlastně tam, samozřejmě tam vždycky byly nějaké jako napětí nebo tak, ale jako bylo to možné, že ty dva systémy, v tom to není tolik jiný. Že vlastně to byly dvě různé peníze, které jako se propojily v té jedné službě. Že to bylo tak půl na půl, jo? v tom mým týmu půlka byly placeni ze sociálních, jako sociální pracovníci a pomocní pracovníci v sociálních službách a zdravotní pracovníci a pomocníci ve zdravotních službách. To bylo takhle jako stejně. Ale se zatím nějak nehýbá. Ale tak jako ten model není nemožný, teď jako by ty sociální už jako třeba to, co teďka zkouší Fokus, že vlastně jako ten tým je složený z lidí, kteří jsou placený ze sociálních vašich jako magistrátů peněz, že jo, sociálních a spolupracuje s lidmi, kteří jsou placený prostě z léčebny ze zdravotnických peněz, jo? A je to jako začíná to být jeden, jak byste sama říkala, jeden docela funkční tým, který je prostě placený ze dvou zdrojů, má dva jakoby managementy, že jo? A snaží se domluvit, jak vlastně ten společný management bude fungovat, takže ten model není nemožný, jo? To jako nevidím jako nemožný. A ta délka ještě se ptala na to toho překryvu, to strašně jako závisí právě na tom, jak se to dobře plánuje. Jo? A když se to teda neplánuje, když to jakoby se to nechává nějaký, tak o to díl to trvá. Ale když jakoby... Jo, ale to byl jakoby to máš jako místo od místa. Jo? Že jo, někde to jako trvalo takhle, někde začali a tak dále. Ale jako v zásadě jako ten... Kdybychom řekli, jaký zařízení má 1000 lůžek, jo, a teďka se vytváří nějaký další, tak to dejme tomu 8-10 let trvá. Ale asi věřím, že to je i jako možný dělat kratší dobu, když už víme, jak se to dělá, jo? Protože tam to taky zase bylo o nějakém hledání. Ale celý ten proces tam taky trval nějakých 20-30 let, to je teda pravda, jako od té doby, než se to začalo jako vůbec o tom mluvit, jo? Ale to já si nemyslím, že už to je nutné, že to bude trvat 30 let. Ten systém třeba to hledal, ale ta společnost tam žila, jak žila jiným způsobem a soudržnějším do dneška, jo? To určitě nějaký rozdíly jsou. Jak to, ale u nás jako tohle to možná bude taky jako jeden z problémů hlavně ve větších městech, jako to prostředí té komunity jako takové. To nejsem si jistý, že zrovna velký města jsou v tom jiný v Anglii a tady, jo. V tom jakoby myslíš, v tom komunitě, jakoby schopnosti těch lidí nějak akceptovat nějaký jiný, jako To si myslím, že v Anglii, případně na anglickém venkově, si to idealizují, někde jsem tam nebyl, jsem něco četla, že žijou ty lidi tak jakoby soudržněji, takový to jako jak někde pracují a pak tam přijde pracovat i někdo jiný s nimi, jo, tak to myslím, že asi ani v těch městech, v té Anglii tolik nefunguje, notabene u nás to nebude fungovat ani v těch menších městech, ne. A to nebude, tohle je to, co jako se nám jo, ale... za ta léta, teda toho direktivního řízení života. No, ale jako nemyslím, jestli to takhle jakoby je, protože tak třeba jezdíme na vesnici a myslím si, že tam jsou docela kapacity, jakože to se docela mění i tohleto, jo. A jako na jednu stranu, ano, nějaká otevřenost, ale
určitá zavřenost v té Angličanech je, jo? Takže to jako zase myslím, že v něčem my jsme jakoby by kontaktibilnější než oni, jo? Takže to bude taky zase... Třeba na Venkově zase tam bude stigmatizace jako blázen, když tam budou mít nějakého místního člověka, který bude nemocný, tak prostě to bude hodně dlouho trvat, než jako mu všichni jako třeba odpustějí nebo tak. Ale jo, já neříkám, že to je jednoduchý, jo. Ale jako jednak nejsem tak až takový pesimista, myslím si, že jako obecně lidi jsou spíš dobrý než blbí a že když se s nima jako dobře pracuje, tak můžou otevřít. To, že se najde někde nějaká potíž, jo. Ale to třeba bylo podobný, já nevím, s tím procesem transformace ústavů sociální péče, tady někdo byl, že jo, s lidma mentálně postiženýma. Já si myslím, že ten obecný, ta zkušenost, jako samozřejmě tam byly místa, které jako dělali potíž, ale ta obecná zkušenost byla překvapující, jak vlastně jakoby ta společnost ty lidi byla schopná přijímat víc, než se předpokládalo. Jo? Tak já jako zase bych nepodceňoval naší schopnost jakoby humanity a nějaký lidskosti. Teda, a že se jako najdou lidi, kteří budou to určitě, že jo, a bude nějaký nepříjemnost, která se třeba už stala, že jo, ale teďka, když se stane v momentě té transformace, jak se bude říkat, to je kvůli tomu, jo. To prostě přijde a to přišlo i v té Anglii a s tím se musí počítat a pak se s tím musí pracovat, ale no. Jana Pekka. Já jsem jenom chtěla využít, že tady je pan doktor teda a že máte zřejmě zkušenosti nejenom z Anglie, ale zmínil jste i Itálii a ještě pokud někde jinde v té Evropě, jestli byste o tom mohl trošku se rozpovídat. No to bychom tady byli dlouho, já nevím, co by vás jako zajímalo. I třeba v Srbsku jsme dělali takový... Mě zajímá v podstatě psychiatrie kdekoliv jinde než jo. U nás, že? Jo. Tak když to bemu letem a světem, jakoby ty místa, kde řekněme, se jim podařilo skutečně transformovat dominantní část těch ústavních služeb nějaký teda mimoústavní a kde teda jakoby v podstatě většina těch zdrojů jde na tu péči přímo tam, kde ten člověk žije, zase tolik není, jo? Protože třeba v Německu ten model zůstal tak, že sice měli jakýsi plány v 72. roce, nějaký plán ankety, ale ten se jenom částečně naplnil a zůstali u toho, že jako vylepšovali nemocnice, a mají jako takový zlatý, jo, ale ten systém v podstatě furt je hodně založený na takovým paternalistickým, jo, a to je trošku i v Rakousku, i když v tom Rakousku jsou docela velký rozdíly země od země, jo, takže jsou místa, kde docela to je zajímavé, a místa, které nejsou, ale ty místa, které relativně v tomhletom pokročili určitě Anglii, když neříkám, že to je ideální, že jo, ale samozřejmě jsou tam taky potíže a složitosti, ale skandinávské země do značné míry, Itálie, ale zároveň třeba v té Itálii je zajímavý, že sice v té psychiatrii tam s různýma složitostmi, ale jako dá se říct, že vlastně to nějak úspěšně završili. Ale třeba pro lidi s mentálním postižením tam mají furt ústavy, které mají třeba 2000 lůžek. To je teda zvláštní, jo? Jakože, jako to neznamená, že vždycky ta... Šokovalo i to, že teda se líbilo tam testu, že jo, že tam no. Bylo nějaký úžasný a přitom jsem byla na konferenci Eupamy někde a tam mluvila nějaká paní od jinut z Itálie a tam v tom jejím regionu nebylo vůbec nic, kam by mohla dát svého postiženého potomka. Jo, takže to mě jako šokovalo, že na jedné straně prostě ten test a na druhé straně nic. Jo, Itálie rozhodně je místo, kde ono už i prostě rozdíl mezi jižní Itálií a severní Itálií je jako skoro větší než mezi náma a Německem, jakoby, jo. Takže jakoby ta prostě ta rozdílnost napříč toho vůbec kulturní, mluví stejným jazykem, ale jste jako ve dvou různých úplně odlišných zemích, když jdete na jich na Sicily. Jo, tam jsou velký jakoby rozdíly. Ten Terst je, tam se jezdí, protože tam mám kamarády a začal se tam lidi vozit, takže myslím, to je, ale zároveň je to teda místo, který rozhodně bylo jako jakýmsi iniciátorem toho procesu a je to rozhodně jako zajímavý se na to kouknout, ale to neznamená, že to takhle všude v Itálii je teda, jo? To je rozhodně pravda, no. Mě to zajímalo právě o té transformaci ve světě, to tady trochu zaznělo o tom testu.
vlastně jedna část je, že já jsem vlastně byla na pracovní cestě v tom trestu. No. A vlastně teda trošku pořád, jestli teda úplně se někdo neorientuje, tam prostě nemají žádnou psychiatrickou léčebnu. Mají tam pouze teda udělení vlastně emergency nemocnice, jakási akutní péče, kde jsme se teda byli podívat. A pro mě to teda byl naprosto jako opravdu teda životní zážitek, abych pravdu řekla, protože já přímo teda sama mám zkušenost s duševním onemocněním. Na neštěstí i hospitalizací v bohnicích nedobrovolnou, což teda je zážitek, který nepřeje pak nikomu, i když bez spolu tam určitě najde spousta dobrých věcí a ten proces vlastně se mi nelíbí. A vlastně na tom oddělení vlastně té akutní péče, tam nikde nejsou zavřený dveře. Tam se všude může, nikde tam nikoho prostě neizolujou, nekurtujou, asi nejspíš, teda podle toho, co nám říkali vlastně ty zaměstnanci tam. No a i ty pokoje jsou takový otevřený a dokonce pokud to schválí lékař, tak ty lidi můžou i do města chodit. No. Což teda pro mě opravdu bylo jako velmi, dá se říct, jakoby, jak to říct, když to porovnám s náma, tak jsem byla docela teda v takovém jako pozitivním šoku. No a co chci vlastně říct, je teda to, že tam mají teda ty 4 centra duševního zdraví, který by to měli nějak teda obhospodařovat. A je pravda, že teda taky v 70. letech to tam bylo prostě vodnice druhý vlastně. Nějakou dobu teda ušly, ale druhá věc, druhá část je, že vlastně dneska prokázaný, že tohle je za 60% nákladů léčebny prostě. Tak mě by mě zajímal váš názor. Ne? No je to dobrý. No, bez mě, ale je to prostě, když to teda doplním, tak v médiích jsem četla, a konkrétně třeba i Ivan David prostě nějak tam jako podle mýho názoru jakoby se vyjádřil ve smyslu, když to řeknu hodně lidově, lidi to nechtějte, to je strašně drahý, to by nefungovalo. Ale dneska je prostě prokázaný, že to funguje. Ty zkušenosti jsou a ty lidi jsou ochotní nám ty prostě ty zkušenosti tady předávat prostě. A vlastně právě tak by mě zajímal váš názor, vlastně když se to porovná s náma, tak jako prostě co s tím jako, že prostě tady jako nic. Jo. No tak já jsem to, myslím, už to říkal, že si myslím, že se něco začíná dít teda, jo. To myslím si, že jo, ale že to je politický proces, to je bezesporu a že je potřeba vytvářet jakoby společenský tlak na to, aby se ten proces dál hejbal, to je bezesporu. Asi jste i zažili tu situaci, kdy se zdálo, že ministerstvo s novým jako vedením to chce odložit k ledu a myslím si, že ta reakce platformy, kde tady taky vlastně zástupci uživatelů jsou, hrála jako bezesporu roli, i když teda pak jsme to schytali, jako jaký jsme hrozný, ale na druhou stranu prostě už i tohle, že funguje, že teda jako ty verchuška reaguje na nějaký tlak ze spora, je taky dobrá zpráva. Jo? Takže já si myslím, že tohle se fakt mění. Pokud se to úplně nějak jako nestane nějaká hrůza, tak si myslím, že se civilizuje výrazně a že jako nějaká citlivost k tomu reagovat na lidi a nějak je, jako se vytváří. Takže to si myslím, že jo. Jo, ten terst je prostě rozhodně inspirativní, tak tam s nima, já jsem mluvil i v nějakém poradním sboru a tam vlastně už jako jezdím 20-30 let, i tam různě učit a tak dále, tak to je bez sporu vlastně, ono to je i zajímavý proto tam taky lidi vozím, nebo už tam lidi jezdí sami, protože jsou tam otevřený a řekl jsme si, že domluvili nějaký intenzivnější, nebo jezdí ředitele léčeben a že ty Italové budou jezdit sem a tak. A dokonce ředitel Bohnic vymyslel, že bude zařizovat auto dopravu, jo? Že bude vozit Italy sem autama z Bohnic, tak bezvadný. Je to taky zajímavý tím, že terst Italové vnímají, jako že to vlastně není Itálie, protože on patřil dlouho po Rakousku-Uhersku někdy od 14. století, že jo?
A ta léčebna je vlastně stavěna úplně stejným stylem jako ty naše. Že jo? Takže i to je, proto je to takový jako docela zážitek, že procházíte léčebnu, která je hodně podobná jako naše léčebny a vlastně už není vůbec používána. Takže to funguje velmi dobře. Tam, i když jsme byli s Martinem Holím, který je to v nějaké fázi měl představy, jak bude vylepšovat tu léčebnu a jako bude to krásné místo, tak jsem mu říkal, pojďme se nejdřív podívat jako do toho, že to může vypadat jinak. A myslím, že to pro něj byl dost jako zážitek, jsme tam byli dva dny, ale myslím, že to opravdu poctivě vzal a nějak potom začal přemýšlet jinak a teďka z něj je takový propagátor reformy, takže myslím, že to je místo se silným působením. Pára, tamhle si. Zeptám, kolik máme my asi času z plánované besedy a jinak ještě dám prostor. Technická tamhle byla. Do. Jo. Takže v podstatě asi to bude poslední dotaz, jestli prominou ostatní, kteří se hlásili. Prosím. Prosím, já jsem teďka na pozici peer konzultantů. Mě zajímá tvůj názor na pozici peer konzultantů v multidisciplinárních týmech a na tvoji zkušenost v Anglii, jestli tam mají peery. A tvůj názor. To. Měli jsme v týmu lidi se zkušeností s duševním onemocněním, ale nebyli takhle definovaní jako píři, byli definovaní jako pracovníci, kteří mají tu zkušenost. O to se taky jako opírá nějaký můj koncept, že si myslím, že to mě přišel jako dobrý model. Teda, jako jo. Protože trošku mám obavy, aby to, že někdo je peer konzultant, to znamená, že vlastně jakoby ta jeho status pracovní společenský opřenej o to, že měl duševní chorobu, ho může jakoby držet v nějaký pasti. Jo? Takže si myslím, že jakoby mít tu možnost z toho vystoupit a užít tu svou zkušenost jako kouhlínou je bezvadný, ale být tam jenom proto, že mám tu zkušenost, může být trošku jakoby past, to si myslím. No. Ale ten pohled, zajistit ten pohled jako z druhé strany pro ty pracovníky je klíčový, teda, jo? To je důležitý. I pro ten tým jakoby, tam dávat zpětnou vazbu nějakým způsobem, hlejte se, jako, myslím si, že tohle jakoby nebude fungovat. Jo? No. Dobře. Tam se ještě někdo hlásí, tak poslední otázka už definitivně. Děkuji za poslední otázku. Já děkuji, pane doktore, za ty informace a ta sdělení. Já jsem Lorman ze života 90. Já vás poznám, pane Lorman. Z toho vyplývá právě i zaměření na terénní práci psychiatrickou tady, teď. A když jsem sem šel, tak jsem samozřejmě myslel, že třeba bude i zmínka o tom, jak se tento segment dá reformou psychiatrické péče do pohybu, jestli je vůbec nějaká šance, aby se začalo změnit, jestli bude dost lékařů, jestli pojišťovny budou proplácet terénní psychiatrickou péči na návštěvní službu, protože statisticky na naši linku důvěry, kam se dovolá 14 000 lidí, nebo 14 000 hovorů ročně, je zhruba 40% lidí s psychiatrickými symptomy. Diagnostikovaný, ano, indikovaný, ale také asi ne. Mm-hmm. Otázka je ale, jak je zachytit, jak je ukotvit v čase, jak je prostě dostat si do situace, aby si tu situaci svoji mohli začít řešit. Protože samozřejmě takže je to o tom, jak se dostat k ním. Praktik tam nechodí, protože praktici nejsou, nebo nechodí. Na to, aby byl psychiatr, když nejsou, to je prostě problém, který je prostě jako prostě patová situace. Jo. Dá se dobře. S tím něco a mění se to v rámci té reformy? Jo. Určitě zatím ten segment, který se diskutuje, který je jakoby nějakým způsobem nastavený, řeknu vám zhruba jak,
tak je to víc téma o lidí z dospělého věku, ale ne geriatrický péče. Jo? Tam si myslím, že je a i z vaší strany potřeba tlačit, aby vznikaly podobné modely, tak jako je tenhle ten, se tomu říká CDZ, to znamená pro lidi s vážnější duševní onemocněním dospělého věku, ale ne teda primárně s geriatrickou nebo s problematikou, tak tam zatím takovejhle segment není zamýšlený, ale já myslím, že je strašně důležité, aby byly jako gerontopsychiatrický podobného typu týmy. A když jste se ptal na to placení, ano, tak myslím si, že současné vedení ministerstva skutečně udělalo nějaké kroky, že připravují nějaký memorandum se zdravotní pojišťovnou, že je domluvený, že se do systému dá o 400-500 milionů víc, který by měli teda do psychiatrický péče, který by měli jít na financování těchto center duševní námitel, to znamená těch terénních týmů. V první fázi se počítá s vznikem 30 takových míst a v další fázi dohromady 100, to znamená 1 na 100 000 obyvatel. A i je tam vlastně zamýšlený to, že to, ten systém financování bude jiný, než třeba je současný ambulance, tak dále, aby nebyl výkonový, aby a hledá se ta forma, jo, aby vlastně jako do ty peníze jako netlačili do nějakého jiného chování, než je zapotřebí. Takže to myslím, to s tom jsem zase jako relativně optimistický, zdá se, že to opravdu tohle je myšlený vážně a jako na to zavádění toho systému je rezervovaných, já nevím kolik, jako dohromady 3-4 miliardy ze strukturálních fondů, který asi na to půjdou, takže tenhle ten segment bude. Ale jako aby to bylo celkově transformační a aby se do toho dostaly ty další skupiny, to znamená gerontopsychiatrie, drogy, alkohol, děti, to ještě je potřeba jako dál s tím pracovat. No. Tak, já děkuju Janu Fajfrovi. Děkuju i vám, že jste přišli. Jsme moc rádi, že se tahleta beseda uskutečnila. Bude následovat příští týden poslední středa s besedou pořádanou Studiem 27. A naším hostem bude Leila Abbásová, si to můžu prozradit. A ještě jednou všem vám moc děkuji a děkuji Janu Fajfrovi. Já děkuji za Конец фильма.